Super, super. Hezky. Tome stejně servis zatím, jo? Má to blbě, furtoval. Mě to občas to, jakože při kroku, jakože na dochází nejprve nohami, to už ne jak na tu graně, ale na to... Pojď. Ne, že to je taková ta byla vlastně špatně, 9-9, vole, tak... Ale ne, ale právě, hej, to bylo právě... Já taky ne. Moc mám byl, jako. Ale je fakt jako kdyby pomluví. Já to mám od té doby, Pojďme, dotlač to těma kozama dopředu. hej, ale první se Pojď, hej, nahoru. a ve druhém setu máme taky moment. Hezky. Tady pod okna, vole, a zpracoval, vole, tam pak porakoval do nás. Ušo. Aspoň do výšky. Au, makáme, pojďte vítám. Já mám pan, ale grenádu pryč. Víte raketici? Teďka bude hrát. Asi jo. Největší. Já už to můžu. Můj pan dostane na poslední. 2 podsportí, on to auto vyjde. To je stáva, jo. Mně stačí. Tome, stačilo. Pojď si zkusit zmečovaný. Zkus si zmečovaný kam chceš, jo? Ale já jsem nepil, já jsem tam jenom jel. Ale vildu. Alťáku, jak to nechci 21. Nechci 21. Ušo, pojď, příjem. Pořádně. Ale máme to jako má trénink. Spodem. Nej, ale já jsem říkal, že to dohra, pokud jdeme před lečením, vole, jako... Já taky, vole. Jdeme na půl.
nebrzdí, vieš, že ti to nerobí dobre. Bráňte sa, bež opačne. Poď, príjem náhra, poď. Ja neviem, kde som pomaly, ale nie. Nech sa tomu vyznám, ale ja. Pekne, poď. Poď. Tu je. Musíš zobrať ten volej, keď to ide také vysoké volej, hej? Máte potom o jeden. To sa už vymenil, to nedávno ide tu a to má. Ale potom začína ten veľký chaos. On to dá ten istopenný príjem. A dá lepšie sa mu to dá tak musí objať a on je pomalší jak Tomáš. Tomáš si vie dať viac do kľudu. Príjem si taký hej. Sám? Tá náhra hlavne. Po tú náhru si trošku potlačme na to sito viac, hej? Sme strašne ďaleko od sita. Daj. Čo povedal? Hej, presne. A už to tam skoro bolo. Ale už sme viac vpredu, vieš, už sa lepšie boduje, hej. To nevadí na nohu, hlavu hore, poď. Makáme každú jednu. A na půlku číslo 3 nastoupí Žatec A proti hokejbalovému klubu Holubice. Žatec A, Holubice a kurz číslo 3. Nezareagoval jsem. Dál. Pekne, Daniel, áno. Dáme medzi hru, hned sme tam. Bez bloku. Tomáš, nebudeš na stáži s blokom? Vieš, lebo je pri site úplne, to je... Ale. Ale, no jasné, Lukáša. A už nás má. Verím, že s mojím príchodom sa im začne dariť. Hej, vyzerá to tak. Daniel, svoju. Dobre, zatiaľ. Ver Tomášovi, dobre? Tomáš,
modrej čiary a podľa príjmu, hej, podľa náhry. Buď sa sťahuješ, alebo ostaň. Nemôžem prosiť ani jeden smer. Ostaň. Dobre. Nevadí, ale dobre si tam. No nehovorím, že sa im presne darí, keď som už jeden bod. Vlastný tréner, vystriedali. Že oni sa musia nejak Zosúľadiť. Marek, jak ste hrali? Zatiaľ 2 výhry s Honzom. 2 výhry, hej? Iba 2 zápasy. 2-0. Aha, dobre. Proti Super.